Čau lidi, toto bude jenom takový video, protože mě už štve, že nemám skiny, takže, víte co myslím, bude se ten skin, než jim bude dělat. Brown. Bude úplně jiný než ten hound, a rozhodl jsem se udělat úplně něco jiného. Jo. Úplně co mu nebude podobný ani. Ani já nevím z čeho. Takže. Takže, ten tady napsnul tak, no. Takže hezky se usaďte a dám tady napsnul. Ale neříkám, že u toho nemůžu kecat, jo? Čekat moment. Já vím, že takhle nevypadá creepy. To je hrůza. Tak, to si asi takhle nechám. Už ne, nechám. Už je to bylo stranu, ať to nevidí, ten creep. Ano, máte pravdu, je to ten nejnusnější skin, co jste viděli. Takže... Tak.